Magister Kelly je nástupce tradiční české hospody, která na Folimance byla zhruba od poloviny 18. století. Jedná se o takové magické místo na rozhraní Nuslí a Vinohrad, které má svou pohnutou historii a stejně tak i tato restaurace má svoji pohnutou a tajemnou historii a možná i to přispělo k tomu, proč byl zvolen název Magister Kelly. Jedná se o pivní bar a alchymistickou pivní dílnu a jak název napovídá, považujeme výrobu i točení piva za alchymii. Kromě rozmanitosti naší nabídky, všichni, kdo sem přijdou na Plzeň nebo na Kozla, mají možnost dostat zejména v těch horkých letních dnech pivo z vychlazené sklenice tak, aby jim vydrželo dostatečně dlouho studené. Zvláštností baru Magister Kelly je to, že jsme se nechali inspirovat tímto slavným alchymistou z času Rudolfa II. Na stropě najdete detailní zpracování toho, jak Magister Kelly viděl noční oblohu. Je to i jeho obraz, který má tu zvláštnost, že kdekoliv z místnosti se na něj podíváte, tak se na vás vždycky přímo kouká.